já vás tady vítám na té mé krátké přednášce. Na začátku bych ještě chtěla říct, že pokud vydržíte až do konce, tak tady pak před tou přednáškovkou budou hostesky a budou rozdávat takové poukázky na pivo. To pivo se bude točit zítra o půl jedný, myslím, někdy po obědě tady právě ve stánku Cesnetu. A možná bych mohla říct, že po mně bude ještě můj kolega Lukáš a po jeho přednášce se taky budou rozdávat poukázky na pivo. Tak nevím, jestli to funguje tak, že někdo může dostat třeba dvě, když vydrží na obou. A to uvidíme. A nicméně já se jmenuji teda Klára Moravcová a pracuji v Cessnetu. A chtěla bych vám dneska představit náš nový projekt Beskar Cloud. Ale než se dostanu k tomu, co to je za projekt, tak bych vám vlastně chtěla říct, proč se vůbec v CESnetu zabýváme nějakýma jako cloudama. A my, my máme na CESnetu projekt, který se jmenuje Metacentrum. A ten metat, projekt Metacentrum slouží pro podporu vědy a výzkumu v České republice. A my združujeme vlastně výpočetní výkon, výpočetní prostředky, na, na kterých pak provozujeme nějaký služby. Máme dvě hlavní služby. GRID, což je vlastně systém pro dávkové výpočty. A pak máme MetaCloud, který vlastně provozujeme ještě společně s kolegy z Masarykovy univerzity, z Ústavu výpočetní techniky. A vlastně tyhle ty prostředky jsou pro všechny studenty, pro všechny zaměstnance a vědecké pracovníky, který jsou v nějaké vědecké výzkum, vědecko-výzkumné instituci v České republice. Ty prostředky můžou využívat zdarma, jediné, co proto musí udělat je, aby se přihlásili do metacentra, souhlasili s pravidly a pak nás uváděli v publikacích. Abych vám trošku objasnila vlastně, jak vypadá ta naše cloudová infrastruktura. My teda provozujeme systém, který se jmenuje OpenStack, což je open, open source platforma. Pro provoz on-prem nebo public cloudu. Naše implementace je z roku 2016 a je postavená na projektu PuppetKola, což je náš takový interní fork projektu Cola, jestli vám to něco říká. A když vlastně vy se přihlásíte do toho našeho cloudu, který je vlastně veřejný, a, tak dostanete něco, čemu my říkáme osobní projekt. Je to vlastně jenom takový projekt, kde si máte jako vyzkoušet vlastně to, jak se s tím uh, OpenStackem uh, pracuje. Jsou tam nějaké omezené limity, myslím, že tam máte jenom pět virtuálek, jednu, jednu uh, veřejnou IP adresu. Nedá se to změnit, je to fakt jenom na to, abyste si to vyzkoušeli. Takových projektů tam máme asi 600, a pokud už to s tou vědou myslíte trošku vážně a potřebujete nějak trošku víc těch zdrojů, tak si o ně musíte požádat a my vám vytvoříme vlastně nějaký skupinový projekt, kde už těch zdrojů můžete dostat víc. Těch tam takových projektů, které který jsou právě na, ten, už na nějaký ten výzkum, tam máme asi 200. A my ten cloud neprovozujeme Jenom čistě pro české uživatele, ale jsme zapojeni i v mezinárodních projektech, jako je EGI a Elixir. A vlastně od tam tuď k nám přichází taky uživatelé z, z, ze zahraničí a takových projektů tam máme uh, asi 50. Uh, jak je ten klastr velký, je asi uh, máme tam nějakých 300 hypervizorů dohromady, to sčítá uh, Kolem 10 000 CPU, 300 ter terabajtů RAM a máme tam nějakých 80 grafických karet. My se hlavně zaměřujeme na HPC, na high performance computing, takže my děláme i pro ty vědce třeba velká, velké flavory, které můžou být velký stejně jako je, je velký ten hypervizor. Poskytujeme jim ty grafické karty, pokud potřebují. Máme tam i asi nejlepší karty, které tam máme aktuálně, tak jsou Nvidia a 40. Můžou dostat i lokální disky pro nějaké pro nějaký větší výpočty. My vlastně jsme, my řešíme, nebo vlastně proč jsme vytvořili bez Car Cloud, My jsme potřebovali nějaké nové řešení a to z toho důvodu, protože. My máme toto naše custom řešení, ten papet kola, což je vlastně náš interní fork. A ono úplně není jako dobrý si dělat uh, věci jako jenom sám, protože když si děláte jako sám, tak se pak jako oni sám musíte jako starat, musíte, musíte to upgradovat a pořád nějak jako opečovávat. A když jsme vlastně chtěli přidávat nějaké nové feature fi a, a nebo prostě upgradovat, tak to byl v celku problém. Uh, Ono vlastně jako super tehdy to bylo, když se u nás udělal ten fork z Ansible kola na Puppet kola, tak super to bylo v tom, že jeden náš student se skvěle naučil Ansible, akorát ten student samozřejmě už s náma není a předávání know-how je docela těžký. My jsme navíc akademie, takže u nás hodně pracují studenti, hodně se to u nás střídá, takže potřebujeme spíš něco, co nebude tak náročný na ten vývoj, co nebude náročný na ten provoz a vlastně chtěli jsme jako něco, co nám trošku jako odlehčí a aby jsme nemuseli furt kolem toho OpenStacku tak jako běhat, aby jsme se mohli prostě zaměřovat třeba i služby, na nějaké služby, které jsou nad tím OpenStackem. Taky jsme vlastně chtěli mít jako možnost na dno těch OpenStacků postavit víc. My jsme totiž spolupracujeme v rámci e-infra například se supercomputingovým centrem IT4i a vlastně oni přišli s tím, že by taky potřebovali OpenStack, ale že vlastně to na to nemají know-how a jestli bychom jim ho nemohli postavit. No s tím aktuálním řešením, který máme, tak ne, ale chtěli jsme udělat nějaké řešení, se kterým by to vlastně šlo docela, docela dobře. Tak jsme vlastně přemýšleli, co s tím dál, jak vlastně postavit ten nový OpenStack. A tak zrovna v té době jsem s mým kolegou Radkem jela se podívat do Valencie na CubeCon, kde jsme potkali naše staré známé z Tycoon Cloudu. Vlastně Adam Skotnický s jeho týmem tam byl právě s jejich startupem, který založili v roce 2018. Adam už vlastně z předchozích nějakých jeho zkušeností a jeho projektů má se stavbou OpenStacku zkušenost více než 10 let. A teď provozují taky nějaký jejich on-premový on OpenStack, zároveň staví OpenStacky pro jejich zákazníky, ale jejich uh, hlavní produkt je právě Tycoon Cloud, což je takový hezký devopsový nástroj pro stavení Kubernetes uh, v cloudech. Ať už je to OpenStack, Azure, AWS, cokoliv. A vlastně padla tam otázka, Adame, jak se dneska vlastně nejlíp staví OpenStacky. Adamová odpověď byla na Kubernetes. A zprvu jsme si říkali, že jestli se jako nezbláznil, protože OpenStack je docela komplexní bestie sama o sobě a vlastně jako dá to ještě do další komplexní bestie, bestie je to fakt jako uh, dobrý nápad. Nicméně jsme měli docela dost rozhovorů kolem toho a Adam vlastně nakonec řekl, hle jako já vám to klidně můžu nazdílet, můžeme s vámi nazdílet tu architekturu a nám by se vlastně docela jako líbilo, kdybychom mohli nějakým způsobem spolupracovat a sdílet to know-how, protože provoz OpenStacku není jednoduchá věc a je fajn, když se můžete s někým o tom bavit, zároveň prostě sdílet ty zkušenosti. A tak vlastně jako vznikl Beskar Cloud. Co to teda vlastně ten Beskar Cloud je? Jak už jsem říkala, je to OpenStacková distribuce nad Kubernetes. Distribuce tedy znamená, že v tom projektu je absolutně všechno, co potřebujete pro to, abyste ten OpenStack mohli spustit. Je to jednoduchý, není to jednoduchý, pořád potřebujete hodně znalostí, ale nám jde o to hlavně, aby jsme to mohli provozovat nějakým způsobem společně a mohli sdílet ty zkušenosti. Jak už jsem vlastně říkala, my jsme se docela spálili s tím, že jsme vytvořili nějaký své custom řešení. Z toho jsme se chtěli poučit, a vlastně tenhle projekt je založený na jiných open sourceových projektů. Takže místo toho, aby jsme si prostě ladili nějaké skripty na deployment Kubernetes, tak jsme vlastně chtěli použít něco, co už existuje a pokud budeme to potřebovat nějak vylepšit, tak spíš přispívat do těch projektů, které už existují. Já ty projekty mám tady vypsaný, ale dostanu se k ním ještě postupně, když vám tak nějak budu popisovat, jak se to vlastně instaluje. Zároveň v té distribuce jsme potřebovali, aby všechno bylo v kódu, aby jsme to mohli sdílet a mít co největší automatizaci, tak abychom prostě nemuseli nějak dělat nějaký extra manuální zásahy, nebo teda žádný manuální zásahy nejlépe. Taky je pro nás důležitý, abychom to opravdu mohli sdílet. Takže máme GitHubový repo, kde jsou veškerý kódy, je tam, jsou tam všechny uh, flexové manifesty, uh, variables pro Kubernetes, uh, custom charty, protože ne úplně všechno jsme mohli použít uh, z nějakých public projektů. A hodně důležitá věc, která, kterou tam máme, tak je dokumentace a knowledge base. To si myslím, že je hodně zásadní máme nějaký pravidelný kóly, kde se vlastně jako bavíme o nějakých pull requestech a co bychom tam chtěli ještě přidat a co vlastně jako s tím chceme dělat dál. A zároveň, pokud by se k nám přidalo třeba i víc lidí, tak bychom měli ještě kanál přes Discord. Jak ta architektura teda vypadá? Máme tam dva druhy nódů. Jeden je pro control plane, my těch nódů aktuálně provozujeme pět, můžete provozovat tři, můžete jich provozovat víc. A pak tam jsou ty compute nódy, na kterých pak běžejí už ty virtuálky, které si uživatelé vytvoří v OpenStacku. Takže abych popsal, než popíšu ten control plane, je to teda postavený na Ubuntu. V tom Ubuntu je nainstalovaný Kubernetes, který má jak roli control plane, kde je prostě klasická Kubernetes control plane, kde běží vlastně kontejnery toho, co Kubernetes potřebuje pro svůj běh. A pak je tam Kubernetes worker, ve kterém běží ty komponenty OpenStacku. Sám OpenStack je modulární, takže na všechno máte prostě OpenStackový modul. Na computing máte novu, na klikací dashboard máte Horizon, na síťování máte Neutron. Všechno běží jako kontejner Kontejner uh, uh, v, v tom Kubernetes. To jsem vlastně, vlastně ještě nezmínila. Tak už vlastně ty projekty Puppet Kola a Ansible Cola jsou vlastně projekty, které jsou založené na kontejnerech. Uh, Akorát to nebylo v Kubernetes, nemělo se to jak orchestrovat, museli jste se o každý server starat uh, zvlášť, ale vlastně to řešení na těch kontejnerech funguje a funguje dobře. Akorát jsme vlastně tomu chtěli přidat nějakou, nějakou odolnost a nějakou lepší manipulaci, tak aby jsme mohli využít právě ten GitOps, který je dost jako nativní pro to Kubernetes. A pak teda se přesunu k těm uh, compute nodům. Ten compute node je součástí Kubernetes klastru a běží na něm vlastně věci, které OpenStack potřebuje pro compute. Je tam nějaký Libvirt je tam, myslím, že nová, je tam samozřejmě monitoring, ale jsou tam jenom součást, nebo části, které Opentech potřebuje na každém hypervizoru mít, tak aby mohl vlastně vytvářet virtuálky a nějakým, nějakým způsobem s nimi pracovat. A pak vlastně na těch kompjutnodech běží ten uživatelský workload. Hodně lidí se nás ptá, jako vy ty virtuálky pouštíte v Kubernetes, Nepouštíme, Doufám, že z tohoto obrázku už je to jasný. Z nějakých dřívějších obrázků to asi úplně jasný nebylo. Takže ten Kubernetes se tam vyloženě jenom k tomu, aby, aby uh, operoval nebo aby orchestroval ty kontejnery, ty které tam musí být, ale ostatní už je čistě na virtualizaci. Proto, abychom, aby Kubernetes věděl, co vlastně kam má nainstalovat, tak používáme klasický uh, label, který jsou. Tři jsou prostě v, v Kubernetes. Jak se to teda vlastně instaluje a jak se to manažuje? Uh, já začnu od spoda. Máte železo, hypervizor. Uh, ten instalujeme masem. Vlastně ten mas, ty, ty skripty, ty tam vlastně jako nejsou zahrnutý. Uh, v tom Beskaru my vlastně začínáme už s tím, že máte hardware a máte na něm nainstalovaný operační systém. To, co už ale v tom Beskaru je, je infraconfig uh, Ansible, což je prostě Ansible playbook nebo víc playbooků s nějakýma rolema, který uh, dělá nějakou základní konfiguraci na těch uh, hypervizorech. To je teda náš vývoj, ale je to vlastně jako dost uh, jednoduchá záležitost. No a pak už začíná teda uh, ty hrátky s Kubernetes. Uh, my pro instalaci Kubernetes používáme KubeSpray, což je prostě další open sourceový projekt a je to v podstatě sada anciblových playbooků pro instalaci Vanilla Kubernetes klastru. Já bych chtěla vlastně zdůraznit, že ten cluster je vyloženě dedikovaný jenom pro ten OpenStack. Neběží na něm nic jiného, nemá k němu přístup nikdo veřejně, je to jenom interní, máme vlastně na to přístup jenom my admini, není to jako něco, že by tam běželo ještě třeba nějaký, nějaký aplikace pro další tým. A když máte nainstalovaný ten Kubernetes pomocí toho KubeSpray, tak pomocí Fluxu si bootstrapnete gitový repozitář, ve kterém je právě veškerý kód, veškerý manifesty pro to, aby se vám nainstalovaly všechny moduly OpenStacku. Proto používáme projekt OpenStack Helm a OpenStack Helm Infra. Takže já vlastně vám to asi spíš ukážu, jak to přibližně vypadá. Takže v Kubernetes běží nějaký nějaký flaxový operátor, který čekuje repozitář GIT, Gitový, kde je vlastně uložený veškerý, veškerý kód. Ten kód právě obsahuje manifesty ve kterých jsou zase obsažené ty Helmčárty, uh, Helm které instalují všechny ty komponenty. A je to docela komplexní, ale vlastně tím, jak je to jako hierarchicky postavený, tak se to docela vlastně jako hezky čte. Uh, základ je vlastně tenhle ten uh, repozitář, kde máte base, kde máte vlastně úplně veškerý kód, všechny YAML soubory. A pak, když chcete vytvořit nový klastr, chcete nový OpenStack, tak v podstatě si vytvoříte jenom jako další adresáře, ve kterých už jenom měníte to, co potřebujete změnit oproti tomu baseu. Takže nemáte tam, jako že byste kopírovali znovu celý ten kód, měníte tam jenom to, co potřebujete změnit. Ať už to, já nevím, například samozřejmě certifikáty, doména, velikost a, a podobně uvnitř tohohle bejzu to vypadá přibližně takto. Je to prostě hromada YAML souborů, kde prostě je popsaná každá, každá, komponenta, jak se má vlastně nainstalovat. Uvnitř nějakého souboru, já jsem vybrala tedy myslím novu, tak tady je vlastně ukázaný to, ty values, je tam vlastně ukázaný, popsaný to, odkud se mají brát ty kontejnerový image, jaký Helm se má nainstalovat a podobně. A když to chcete vlastně zmanéžovat, když chcete v tom klastru nebo teda v tom OpenStacku udělat nějakou změnu, tak se to dělá vlastně tak, jak je vidět na tom předchozím obrázku, že vy jako uživatel uděláte prostě buď to nový kontejner nebo změnu konfigurace a pošlete to do gitového repozitáře. Neděláte žádný kubectl apply nebo něco takového jenom to pošnete. nejlépe uděláte nějaký merch request, aby vám ho někdo schválil a potom ten flux už to vlastně jako nasadí a vy jenom monitorujete, jestli se to vlastně udělalo správně nebo ne. Tak kde teď Beskar aktuálně běží? Máme teda nový klastr v IT4i, kde jsme měli tu možnost to vlastně postavit úplně, úplně od nuly, úplně nový klastr. Zároveň u nás v Brně, kde provozujeme ten vlastně náš aktuální OpenStack, tak vedle něho stavíme nový OpenStack, který je právě postavený na tom Beskaru a následně bude probíhat, probíhat migrace všech těch projektů, což bude určitě velká sranda a třeba o tom něco napíšeme do Knowledge Base, o tom, jak se tak jako migrou projekty. A zároveň pak ještě jako máme nějaký další, jednáme o nějakých dalších lokalitách, kde by jsme to mohli nainstalovat nebo kde by potřebovali OpenStack a to řešení by třeba mohlo být vhodný. Zároveň tím, jak máme toho komerčního partnera, tak oni to samozřejmě taky používají a instalují to. Takže instalují to u sebe, kde právě to využívá ta jejich SAS aplikace. Jeden z největších operátorů v České republice má Beskara a pak ještě tý c Takže this is the Cloud Bay. A pokud vás to zaujalo, pokud potřebujete u sebe si stavět svůj vlastní OpenStack, budeme rádi, když se, nám, když se k nám přidáte. Máme githubový repo, můžete nás tam kontaktovat. Nebo mě můžete kontaktovat přímo tady na adrese moravcevazevinajcesny.cz. A kdybyste se o tom chtěli třeba pobavit nějak víc, tak já budu zítra na cestné tím stánku asi tak nějak dopoledne do oběda. Nevím, kdy to tady začíná v 10, v 9, nevím. Prostě od začátku do oběda tam budu sedět. Takže kdybyste se chtěli přijít se mnou o tom pobavit nebo mě jenom pozdravit, tak určitě můžete přijít. Já vám děkuji za pozornost. Děkujeme.